Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Ahoj, zdravíme všechny příznivce zdravého pohybu a běhání. Jsme skupina Rozběháme Klatovy a jsme běžecká komunita pro každého. Pořádáme společné tréninky, společné výběhy a taky charitativní akce, jako třeba Běh pro Míšu. Tak se k nám přidejte 12. října. Ve 3 odpoledne startujeme na kolonádě, můžete se vybrat ze 2 tras, 2,5 nebo 5 kilometrů, případně i dětskou trasu 400 metrů. A společně s námi můžete podpořit dobrou věc. Celý výtěžek věnujeme Míše Krouparové na nový neurostimulátor, který pomůže k lepší chůzi a kondici. Zároveň bych vás ráda pozvala na naše pravidelné tréninky, které jsou na kolonádě každé úterý a čtvrtek od 6:30 večer. A jako nováčci máte vždycky první vstup zdarma. Tak přijďte, těšíme se na vás. Podrobnosti naleznete na Facebooku Rozběháme Klatovy, případně na www.rozbehamechesko.cz.